Takže dáme pánové, já vás vítám u dalšího dílu z našeho Champion Marathonu, hrajeme dneska Heimerdingera neboli Heimerdingera. Hrál jsem ho, já nevím, asi před dvěma týdnama jsem si ho jde tak for fun koupil, hrál jsem s ním třeba dvě hry. Obě dvě kladný skóre jako prase, ovšem defeat, protože jsem s tím vůbec nic nedokázal. Proč ta věřička najednou jako začala střílet úplně jako jinýho, vysvětlí mi to někdo. Mně prostě přijde, že si ty věřičky dělají co chtějí asi. Úplně totálně. Ne. Mám 2 miliony. 3. Jo, začíná to dobře. Každopádně dneska jsme s Verčou nehráli ani jedno lolko. Takže si asi umíte představit, jak to u nás dneska bude vypadat. Nebude to určitě žádná sláva. Podle mě teda aspoň. Ajajaj. Každopádně u toho Heimerdingera mi přišlo strašně zvláštní, že po dvou... A nevím, kolik jsem hrál her, dejme tomu 5000. A že jsem do té doby, než jsem si ho vyzkoušel, nevěděl, jak funguje jeho dvojitý Včko vlastně vůbec. Protože jeho dvojitý Včko, podle toho, jak si to dáváte k sobě a od sebe, tak vlastně letí. To jsem já vůbec nevěděl. Asi taky kvůli tomu, že se Heimerdinger asi zrovna třikrát moc nehraje, že jo, takže... Ono, budíš... Budíš bych to asi věděl, že jo. A ty jako ty moje věžičky by se mohly nastakovat mnohem rychleji, jako vůbec bych se nezlobil. To je takhle to jako úplně... Úplně o ničem, že jo. Ta věžička mi zkazila kanona. Jupi! Super věc. Vůbec mi to nevadí. Tak, máme proti sobě v džungli Kha'Zixe. Bude asi docela problém, hádám. Aspoň z mý strany teda. Kdyby ty věřišky aspoň uměly pořádně lázitovat, aspoň místo mě prostě. Tak neřeknu ani písmenko. Ajaj. Of. Fuj, to bylo těsný. Ale oba summonery mám venku, no. Bohužel. Ach jo. Blbej Kha'Zix. Co ona si vůbec koupila do dane, jo? Že má ještě jednu potku teďka. Ale já mám potek jak najebáno, když si začal s tím supportatorem, takže by to mohlo být... Oh, mohlo by to být v pohodě. No to jenom špatně vypadalo, tak já mám hodně potek, takže... Ach jo, ne, běž. Tak aspoň jsme ji trefili, když už nic. Nevím, jestli to je úplná výhra teda. Ale já jsem to neměl nechat tank... Já ty věžičky nechám úplně zbytečně chcípat, protože to nechám tankovat tu celou waveu. Ach jo. No tady ještě zůstala dokonce. Jenže já jsem si vyplácal všechno manu předtím. Inteligentně. Ne. O, já jdu tak špatně, good job za to. Já bych se ty areny asi teďka bát úplně nemusel, ale pořád se jí bojím. Úplně zbytečně hádám. Dělej! Nádherná spolupráce, věřičko, ale jedno miliona se ještě mohla vzít navíc teda, upřímně. Co s tím tady? Ona prostě až dostane šestku, tak je může jít úplně bez problému, si myslím já osobně teda. Ne, že bych se toho moc jako bál. Hlavně kdyby aspoň neměla to své kvečka, aby mi mohla ničit ty věže furt. Jaj. Já zapnu potku a budu doufat, že mi semka přijde Udyr. Každopádně hraju s divákama, to se zase zapomněl říct opět jako vždycky. A nechceš mi semka přijít, kamaráde, a jenom... Dokud nebude mít tu šestku, víš, ona ji tak každou chvíli dostane. Pojď. A je to v ryti. A je to v řitě, no teďka už je to zbytečný, že jo? No, to už je jedno. To už jí nechoď vůbec. Jaká šlabek, jo? Rychle pušujte věžičky. Až ke ty mi basicy, ne? To je úplně... Oh. Tak, mizneme.
koukám, že Kazix má... Že má Kazix killa. No nic, stane se. Ale flashovat se rovně bych moc teda nedoporučoval příště. S prominutím. Tak. Já jsem se u toho ještě úplně zakašlal, to znělo jak nějaký výsměch, ale tak to by teda nemělo. Ale mám SS a hrynu, ne že to... ne že vám přijde na bot a vezme si double kill. Bych byl velice znepokojen. Tak, posilníme se. Ale jako myslím si, že Arinu nemám šanci vypnout teda. Když jsem to nedokázal před tím early, tak teďka asi ne už. Si potřebuji nastakovat ty věže, já si to nechám pušnout pod věž. A pak až toto. Ne, to bylo moje. A, dobrý, no, tak z toho zase nemám žádný miniony. To je přijde, že jsem nějaký nějaký chraptím, jak nějaký šulín. A doufám, že se mi to jenom zdá teda. A tohle je prostě blbý. Prostě ona mi ty věže může ničit jak nic, to je úplně... To mě jako úplně nebaví, když si nemůžu nechat tady ani nastakovaný věže. A mohla by to začít trošku jako pušovat, ne? Si jako úplně nechce, nebo čeká se na Kazixe. Asi zase čeká na Kazixe, co? Ach jo. Nemám žádný spely, abych jí od to. Já, já jsem skvělej. Já bych to lolku měl hrát profesionálně. To je celý pro mě, jo. Jsem si asi jako myslel, že tam jako zůstane, nebo jako... Je to úplně jasný, že tam nebude. Ach jo. Kazik se na botu. Teďka jestli to nedám 1v1, tak už nikdy asi. No tak aspoň jsme ji trefili jednou za celou hru jsem ji asi trefil přibližně. Velice kvalitní práce z mojí strany. SS opět. Tak, miznu tady odtaď. Jako tam já bych tam sice došel, jako, a kdybych netrefil jeden spolek, jsem stejně mrtvej, takže nemá cenu tam asi chodit vůbec. Co není stavý Magic Pen, asi co? No i jdeme zkusit štěstí zase na mě, ta hra pořád pryč, mě zajímalo kde. Má aspoň menší farmu, což nevím proč, když mě celou dobu pušovala, jako nechápu, jak může mít menší farmu, jak já teda. Jsem si teďka vzal maximálně waveu víc, jak ona teda. A super. Vůbec mi to nevadí, to aspoň nemá TPčko. Gnar 04, Verčak 4.0, co blbneš, tyjo? Co tam s tím děláš, chudákem? Já se tady bojím, mě se tady nelíbí vůbec, co ona má všechno. Jedem věřičky, jedem. Já jsem si pokazil maximálně lázy teďka. No pojď. Kdyby to Ečko mělo trošku větší dostřel aspoň. Vůbec by mi to nevadilo. Super. Teďka se mi to lehce vyplatilo. Jde ti na to pahry na zlato, jo, bacha. Hádám teda.
A nebo tady šla jenom obejít mě? Ne, to asi ne, ne. Zas tak chytrá doufám není. Aby dělala výpad, výpadek na top a pak mě obejít dozadu, ne? Ne, je tam. Já teda běžím, no nejdu teda. Jsem měl jít rovnou nebo vůbec. Jedem věžičky, jedem. Pálte tu věž. Působí i ta ultimátka na tu věž jako na mojí věž, ale zároveň na jejich věž, jako ten bonusovej. Tak, dobrá. Dobrá práce a hrdost, snaha byla. Výsledek někde, tak jako u mě vždycky. Se snažím zrealizovat nějaký nefunkční plán a pak z toho maximálně vždycky umřu. Se stává docela často. Tak, vyženku a jdeme. Má to moc nepuštěn, ne? Zase SS. Kurňa, jsem nějak jinak sypne, že jo? Proč si řízek? Budu znít tak nějaká opice asi, chrchrající tady. Bohužel. Stává se i v lepších rodinách. I v těch horších. Jo, nejde, aha. No jo. Tyjo, kdyby aspoň, kdybych se trefil celým těm dvojitým večkem, tak tím mám asi. Ale chlapci, ono mám tady, buď to tady čeká na mě, a nebo jim jde dozad. Že ona čeká na mě, ne? Ne, už je tam, To jsem já bohužel nemohl vědět, jako tuhle tu situaci, já jsem si myslel, že čeká tady třeba na mě. A nemohl jsem si být 100% jistý, jestli je tam nebo tam. Nevadí, stane se no. Šupej, pušujem, věžičky, dělejte. Tohle musí být nevídané pušerí, no. A nebo navídaný Kha'Zix. Který dostane takhle na frak pěkně. A může jít pryč. Tak super, máme věž. Což je pecka, jinak na topky jde Kha'Zix, jo, asi zlato. Možná bych si vzal to blučko, dovolí mi to. Já to rád nebudu, tuhle postavu. Já se nemůžu trefit ani s pelem prostě, to. Sakra práce. To dvojitý Včko je na mě moc komplikovaný. S tím nemůžu takhle spolupracovat vůbec. A děkuji. Tak já to půjdu odevzdat ten blue buff, aby se neřeklo, to bude taky velice zábavný. Jinak, ne. Myslím, že půjde ten Kha'Zix, že jo, zase. Já si myslím, že jo, já se toho úplně bojím už normálně. On jako docela nakládáme už. No dobrý. U nás se nás lehce bojí, nevím z jakého důvodu, jako možná bychom ji zabili, ale možná taky ne. Já si spíš teda myslím, že by mě dokázala voxet úplně v klidu. Ale jako no tu docela jako kouše, jako jestli jste si všimnuli. Je, pardon. Já běžím. Ej. On nejde, jo, šulín. Já jsem úplně zaspal teďka. Zase jsem zaspal dobu kompletně. Každopádně jako to dvojitý Včko, za 16 minut jsem trfil jednou. Si myslím, že to není úplně ta nejlepší bilance, jakou bych si přál, teda upřímně. No nic, no, stane se. Tak, a nevím, co se na to staví, já si myslím, že zóny je, ne? Asi z logického hlediska to dává největší smysl. Je přece jenom ty moje věže, jako za mě, když budu ve zóny, dokážu udělat hodně velký množství damage. Když je maxuju teda. Ono, naštěstí, že maxuju ty věže. Kdybych maxoval dvojitý Včko, tak jako... jsem úplně useless. Ale úplně kompletně. S tím, že to nedokážu trefit. Každopádně, takhle to dává malý dymik, že když to hodíte takhle to. Ale když to hodíte před sebe, tak to jako napálí slušný množství, no, jenom je problém to trefit všechno, no. Teká men úrazu mě. Bohužel.
Ale jako když to takhle, takhle trefíte, tak jako ono z toho, no, tak přesně tohle jsem teda nechtěl, ale tak budíš. Já jako ti jdu, no, ale já tady... Nevím jako moc co udělat. Au. Kdybych měl dvojitý Včko, tak jsem ho možná použil. Já se s kým, že já se v životě netrefím, to je pak takový... Já se normálně stydím tohle video vydat, protože já jsem netrefil krom jednoho snad žádný dvojitý, tak jsem ho trefil, nevěřím. Nevěřím, ale v ultimátce jsem ho netrefil ani jednou jako. To budu asi výhradně používat na tu zeď, no. Tady nemám moc co udělat teda. Tady nemám co udělat, kapsi, jeden, pojď. Dej mu. Au. Tomu taky. Vůbec nic se neudělal, mám z toho 3 kily. A za náma je Vejna, která nám tady rozhodí sandál, co asi. A nemám manu. Já nemám manu, bro. Nice, dobrá práce. Tady vidíte, že i když vůbec nic neděláte, takže ty veřišky dělají práci za vás. Super, why not? Já to vezmu. Akorát, že mi teďka všichni přijítnul, abych to ještě jako docela rád... Docela hodně rád pušnu, dobré. Tak, ještě se nějaký miniony, zony, teďka to půjde samo. A koukám, že tam všichni půjdou zlato asi. Raz, dva, tři. Kdo ještě půjde? Tak už nikdo. Už všichni pochopili, že z toho nic nebude. OK. Já pořád musím pít, to je úplně na nic. Bez tak, musím si najít nějaký odůvodnění, proč hraju tak špatně, jo? Proč jsem trefil 2 dvojité Včka asi z 12. Když jsem nemocnej chrchlám, tak to bude určitě kvůli tomu. Jasná věc. Na něco to svádět musím. Já teda, chlapci, k tomu drakovi běžím, ale musíte na mě chvilinku počkat, no. Kolik dám na ultimátku na 2 dvojité Včko? Moc ne, tyjo. I když jo, jako 1000 nebo kolik, když se fakt trefím silně. Trefili jsme 2 dvojité Včka z 13, navyšujeme počet. A ze 4 ultimátek na 2 dvojité Včko jsme netrefili ani jednu, myslím. To je super bilance. Moc pěkná práce. Heimerdinger, ne, to hrát nebudu. To je strašný zlom v mých rukou. Na tom bude automatika Zixe. Že mi jsem Gnar, nebo? Asi jo, viď? No, to víš, že jo. No, tohle je prostě blbý, to byla moje chyba. Ale kdybych aspoň měl to 2 dvojité Včko, tak si myslím, že bych aspoň toho Gnara odfouknul, no, když přišel takhle low. Jo, kdyby. Tak doma u nich chtěli ten Kazix, jo? OK, to nějak půjde. To nějak pošéfujeme. Na tu zóny jsem se tam vůbec plácat nemusel, jako teďka mi možná bude chybět. Jako než se zjevím, tak 40 sekund ještě budu mít, že úplně zbytečný. Když jsem stejně viděl, že obřu, já jsem neměl žádnou možnost, abych někam uskočil, nebo něco flash se neměl. Bariéru tuším taky ne. Ale když ho tak ještě jsem ji nepoužil, by byl úplně zbytečný. No jistno, tak já půjdu tady pomoct ostatním, když to dělá Verča, takže...
A tady vůbec nemusím být vlastně. Čistě. Teoreticky. Jsem se mi zase proti kdo? Jako asi viděl, že netrefu dvojitý večka, ale když tam mám postavený ty. A když tam postavený jako kvečka, tak je to úplně jedno, že jo, jestli jsem levej nebo nejsem. Za to bacha. Puču! Jedno dvojitý večko, trefený s ultimátkou. A kill je tam. Jenže to bych to dvojitý večko jako musel trefovat, no, což je jako zatím docela dost velký problém u mě. A nic, já se tady od teď radši spakuju, zdekuju, jdem pryč. Abych se vzal aspoň ty vrejty, jak mám nějaký APčka. Škoda, že ta hry náspoň nezačala fígit někde. Se pořád lehce drží. Ne, mě se na to mít nechce. Jako potřebuješ... Co mi asi seknou klávesku, krusy. To je skandál. Si člověk dvakrát poleje klávesnici za dva dny. Prostě pět let si člověk poleje třeba klávesnici jednou. A pak za dva dny dvakrát, prostě to je karma as fuck. Budliky, budliky. Dobré. Blbá Tarikova ultimátka. A pak se vám stává, že se vám zasykávají klávesy. F-ko třeba vám občas vůbec nefunguje. Peckovní záležitost to je, musím říct, že si všichni musíte dát pozor, kam vylejváte pití, protože klávesnice není opět to optimální řešení. No, ale já nemám manu a celkem mi to jako vadí lehce. Ale jako ono to kouše, to jako ne, že ne. Ničemu mi to je, když dám manu. Tak, super. Tak, na tom botu bychom to mohli pušnout. Dej mu. Já mu dám takhle basicy. Ať mě nechá bejt, ne už. Já jsem nic zlýho neudělal. Super, dobrá práce. Stačí pár věžiček. A damage tam je, i když jenom stojíte na místě a nic neděláte. Moment, já to chci jenom proběhnout. Věži, jojo. Jsem myslel úžasný slovo zase. Chtěl jsem říct věžko, teda samozřejmě ne věži. Co mě to vyvádět všichni? Já nemám manu! Jabadabaru! Já jdu pryč, chlapci a děvče. Potřebuji Rabadon. Ať se k něčemu a ne k ničemu. Moment, já jsem netka tady. Bez many bych tam stejně nic neudělal. Tak a ještě knížku tu bych si docela vzal, nebo co budem stavět? Možná relajka dává smysl, nevím jestli úplně jo nebo ne. Jestli to působí i s věžema, tak jo, tak je to super věc, což si myslím, že by mělo působit. A jestli ne, tak to asi není úplně useful. Já běžím, ale jsem ještě docela daleko teda. Chlapcí, hned jsem tam. Tak, na kvečku dávám nějakých, na dvojitý večko v ultimáce dávám nějakých 1200. Což čistě teoreticky značí... No, myslel jsem, že to stihnem trošku jinak teda. Jedem.
tu ráždík, ona už nic nemá. Hele, ale... Jo, vítám to. Dobrý, dobrý, dobrý. Super. Ne, ne, vrať se ty bozíku. To je zmetek ušetej. No jo, no, Tarik. Co se dá čekat? Jsem si měl říct asi TPčko, já jsem uvažil na TPčkem a nad bariérou, ale zvítězila mi bariéra a stejně mi je de facto v týhle hře docela k ničemu a TPčku už bych využil dávno. Je blbý, že ta moje věž se mi zdá, že nestřílí, když je Kha'Zix ve steltu, což jako dává smysl, ale myslel jsem si, že když tam položím s tou ultimátkou, takže po něm přijít bude, což by asi čistě teoreticky vyšlo tak, že bych ho zabil, než bych se zjevil z té zóny, nebo skoro zabil. Já, tak to bohužel nebylo úplně. Já už běžím. Budleky, budleky. Dimič, už je tu. Co ty děláš, ty pošuku jeden? Vraťte se všichni. Já tam došáhnu. Ale jo, takhle ne. Ona mi zrovna musí uhnout. Ne, kdybych se trefil aspoň. Chlapci. Jako mě to nevadí. Jak chce. Pavina si docela věřila, jako to ne, že ne? Asi je úplně jedno, že mám nějaký APčka, že nejsem úplně podfíděnej. Sice farmu nemám žádnou, ale tak se stane. Jsem se lekl ty jako prase, to má schovaný chat, tak jsem se ani nevšiml, že surrenduli. No každopádně tady ta hra jako... Jako bojí ty vejška fakt špatný, já doufám, že jste se aspoň nad tím zasmáli, jako že to neberete úplně nějak extra vážně. Tak. Každopádně díky, že jsem se hráli, dám všem přátelského přístupáženka. A nevím, jako mi zdávat, nebudem, když tam nepředvedli úplně něco šíleně dobrýho. Tak, každopádně díky, že jste se podívali, doufám, že se vám video líbilo, uvidíme se zase příště. Doufám, že už jako budu hrát líp, protože tohle jako... To asi není úplně to, co bych jako chtěl. Nic, mějte se a zase příště. Čus, čus.